pak, pak Miky začal snímat obraz. A všichni jsme z toho byli nesví. Tak momentík, jestli z ním přičkujeme. Byli jsme v zahradě. To je vaše. Byli jsme v zahradě. Někteří si ji i odložili. Někteří odložili i své hlavy. Máte cigáro? Ani? Já ne. Ty máš pavu? Co příjemné, že? A pak? Pak jsme se rozhodli, že si dáme cigo. A já chtěl páva, toho největšího. Ale Miky řekl ne, teď už nemůžem. Musíme skočit. Teď už se musíme dělit. Přišly špatný časy. Zaznělo v nový kamery. A my točíme. Ty načili jsi měl předtím, jo? Ukradli policajti. Nebo bezďáci. No, teď nevím, jestli policajti nebo bezďáci, no. To byli spíš bezďáci, jo. Protože jsem dneska zjistila, že dokonce rovnou odestat 14. denník o 20. knižkách. Já říkám, aha. Už jsem musela pomoct. Jako za rok? No, teďka, ale... Spoko, co řešíš? Takže jako to, že nemám ještě jenom ani jedno. Z těch povinných, co tam máte, to znamená. Já nevím ani. A tak jo, vlastně ano, Valeria, ty den divu, jo. To je, no, tak to je v pohodě. Jo, si pamatujte, že tam ty scény jsou ještě brutálnější, než... To vám můžu hodit tu knížku, mami, doma. Já si mi četla, děkuji. Co tam ještě máte? Máte tam, jo, jo. Co tam máte od Kafky? Zámek nebo proces. Ještě jednou? Od France Kafky, máte zámek nebo proces. Uvažuju. Nebo proměnu. Proměny, jo. Proměnu. Jo, proměnu. Ne, proměny, proměna, tam, proměna tam jako normálně, jo, to jsem rozebíral si rok. Už není. A tam, to v tohle čase ještě včetně, já nebudu tak nevím, že to je teplé. Jo? Tady v tom? Mhm.